Ty bláho lidi, Tomio Okamura dál statečně bojuje proti přezdívce Pitomio. Touhle nehezkou přezdívkou ho označil v roce 2012 týdeník Reflex, ale to v září nejvyšší soud rozhodl, že se za tohle označení nemusí vydavatelství Okamurovi omlouvat. Jenže Tomio s tímhle verdiktem vůbec nesouhlasí a spor žene k ústavnímu soudu. Jde tak příkladem všem lidem, kterým se nelíbí jejich přezdívka. Lidi, nebojte se bojovat proti svojí přezdívce. Myslíte, že se nakonec Reflex bude muset omluvit?